ještě poslední krásný stream, kde mě nikdo neruší. Já si tam asi zapnu fakt ty chaty na chvilku. I ty ostatní, nejenom ten jeden. Víte, co je výhoda? Že u toho můžete soudovat. U čeho? U čeho? Z toho streamování? Ty zase koukej, kolik mi tady píše lidí, ty, kdo to má to, kindly admit, nedám nikoho na Discord, mě nezajímá. Já budu nejlepší streamer, já si budu streamovat jenom proto, aby mě lidi nerušili, když kdo přijde, tak toho pošlu do prdele. Všech zkusil elementality, jo. A oni tady nejsou, aha. No. Já už vím, to bude ty tady, fakt, normálně mi tady začalo psát tolik lidí, až mě to obtěžuje, já jsem si chtěl streamovat, takže budu sám pro sebe, víš, jakože. Ale prosím. Oni mi tam normálně drze píšou, ty to prostě. Drze píšou, jo? No jako já nechápu, kde berou jako tu odvahu. Zkusíme mechy zase. Zníte aspoň, dejte do toho trošku energie. No tak jenom osídeš hlavičku. Karatíčko na hlavě mám dělat. Karatičko, nebo co to je? No. Heal your PC version, co to je, jo, Hearthstone. Špatně vidím heal your, ty máš se co vyhýlovat. Plesk. Ne, máš být na mě milá a něžná, všichni mi tě mají závidět. Máš být takové, jako že moje dekorace tady streamovací. No, tak tady mi musíš udělat ty lepší obrázky pak. Dekorace streamovací. No. Víš, kolik streamerů má prostě masérku, jakože to, hlavičky u streamu? Já bych mohl být první. Že jo? No. A to vás uspává, já vás musím proplaskat. Ne, mě to neuspává, bylo to příjemný, klidně pokračuj, klidně masíruj. Tak v mezičase mi vysvětlujte ty kartičky tady, no? Na pravém monitoru. Jo, já nevím, jestli zvládnu tolik trpět najednou. No. Jestli bych do toho prohrál. Najednou, hele, tak jako asi základy Hearthstoneu, jo. Tady to je útok té bytosti, to je obrana. Když je tohoto číslo větší než tady to, anebo stejný, tak ta bytost zabije tu. Dál ti nebudu říkat se Reborn, Divine Shield a tak, to si musíš nastudovat. Fakt jo, že jedno kolo prostě... Reborn je narodit se znovu. No přesně, ale jako slabší verze. Divine Shield je, že prostě... Divine, no. Že prostě jedno kolo vydrží útok. No, jedno kolo prostě vydrží útok. Poison je to, že všechno, co zraní poprvé, tak zemře na první ránu. No a cílem je prostě, jsou tady nějaký základní skupiny jako bytosti, jako třeba teď mechové, jo, a snažíš se z nich udělat nějaké kombinace. Ty kombinace musí být silnější než kombinace těch protivníků, ale jako já vím, že ty protivníci hodně často švindlujou, jo, protože oni prostě nemůžou mít lepší kombinaci než já a prostě občas mají, že jo, takže jasný podvod. No, takže tak. No a cílem je prostě, aby končila obrazovka tím, že seš first něco jako place nebo něco takového, co tam je. Jo, tak to jsme ještě nestalo. No to se nedivím, to ještě tomu dej pár let snahy dennodenní a tak a jako možná si to tam objeví, to logo. No a prostě musíš vymyslet jako, ono je to jedno a to samý na to samý brdo, ale to jednou po nějakém čase, nevím, po měsíci, po 2, po 3, to prostě obnoví. Tak jako. To dokážete hrát. Jo. To já už přijde, vím, co tam přijde, já se švindlu taky, jak stejně jako oni. Tam nejdeš švindlovat. Všechno myslím. No ne. Ty, já mám docela dobrýho toho. A teď schválně co trefí. Vidím tam něco, co se mi líbí. Kde? Co? Napravo. Napravo, co vidíš napravo? Peníze. Jo, sušenka. Sušenka to nebude.
To si tady nechám, já si snad dám za to, zarámovat, ty víš, a dám okolo to taky ten elektrický drát, aby když se jí někdo dotkne, tak aby ho to trošku jako tuf. No a to a tak. Jste smutný? No. Jo. No, jenom, že seš to ty, bejt tu nějaká jiná, řeknu jasně ne, jo. Ale ty máš prostě jakože VIP výhody. Tak se koukneme. Jinak streameři a streamerky Mareček si každý ráno poctivě dává tady tohle. Abych měl na ní sílu, to je pro muže, jakože to je na... Jak To je na posílení poslední. potence, jo, já nebudu to radši ukazovat, jo, je to maxivita na posílení potence, fakt, Na kterou posílení Beatka je hodně to imunity, kterou- náročná. Je to docela dobrý, počkej chvíli. Nic, asi už to prošlo. No ale musíte to celé. Fuj, ty to ne, to Tak ještě máte několik velkou. dnů, to co po mně zase, no, ty ambice na večer. No, A co říkáte na to, že to smutný bylo trošku melonové? z toho plesnivého melonu ne, to nej slepicím, prosím tě, já nepotřebuji jíst ten plesnivý melon. Zase si přes něco přihlašovat tady tě. To je super, všechno co potřebuji pustit, jsem tady hodinová reklama. Jak si to vypne? Jsou v té hře ty mechové nebo nejsou? Jsou tady? Jsou? Tak kde jsou?
Nejsem. Když jsi byl tak dlouho. Děkuju. A je dobrý. Výborný. No, to říká každý, ale pak ochutnáš a říkáš si, že tě někdo podved. Musíš dneska udělat ten unboxing, Beátko. Nepa? Já už to potřebuji používat ty věci. Já taky. Tak co, pochvalte na kameru. Je to docela dobrý, protože to plesnivý melou. Není, to tam cítím nějaký banán. Proč mě to furt ptá, jestli jsem člověk, tyjo, ty ten počítač má o mě pochybnosti, tyjo. Co mě už po třetí ptá, prosím, e-mailová adresa je registrována. Co? Já jsem tam nikdy nebyl. Si pamatuju. Ty jo, tak zapomněli jste v tom případě heslo. Zapomněli jste, že jste tady vůbec zaregistrovaný. Máte Netflix? Nemám, ale mám Vodafone TV, kterou taky nepoužívám. Mám asi 3 nebo 4, kolik dávek v tom balíčku. A Kombat je co? Kombat? To je něco jako láskyplný posezení u piva. Furt někdo něco chce, ahoj. Za jak dlouho a kde budeš? Tam musím dát ty papíry, blázni mi dají tomu otravnému volovi. A teď vás slyší dobře? To nevím, zeptej se ho. Ty jo. No, na co, že do Balmaxiku a kdy pojedeme? Já tam musím koupit ten zámek a musím tam koupit psům bazének. Fakt? No tak to je s váma. No to jako nevíš, jestli máš dovolené, to je na tomto zajímavý. Tyjo, to je zoufalý. Jak se prostě můžete takhle skvěle to vymlouvat, že... Povídat sám se sebou, to si můžu. Že Beátko, já dělám velmi náročnou práci. No teď já dělám. Právě říkám, že... Dělám tak náročnou práci, že... Ty normálně mám všechny kartičky, co mám, tak mám akorát pro toho blba, co hraje se mnou a pro sebe nic. Ale tady chci tady to. A Steel, tyjo, nevím, to se mi možná taky hodí. A to bych spíše Reborn, tyjo. Hele, No. máme díl roku. Já s váma půjdu do Balmaxu. Když hádejte. Když si dovolím mi škrábat hlavičku chvíli. To by šlo, to bych asi zvládl, jako souhlasit. To taky. No. Ovšem je tady ceně i něco jiného. No to nevím, jestli jo.
Sušenka, nevím, jestli by mohla být. Já si jich snad koupím hodně a vždycky, když jako, že budu něco chtít, tak vytáhnu sušenku, někde ji položím. No, to, ale tím no. si mě uplatíte, já udělám cokoliv za tu sušenku. No to ty uděláš cokoliv i za jiný věci, ty jo. Jo? No to já vím, ale sušenku. Tak to... Že bychom zkoumali jakože hranici toho, cokoliv uděláš, že? Jako, Jo? hodinka masáž, pak hodinka a půl, 2 hodinky. Kam už by si byla schopná zajít? No to já vím, právě proto, až ti to poleze na nervy, tak to teprve bude vončo. Víte, jak mi furt říkáte, tak, kolik jsi dneska vydělala? Tak já vám ukážu. No, jako, jaký je rozdíl mezi ničím a ničím? Já vám ukážu. Jaký máte dosah vy za dnešní den? Já mám takový dosah za dnešní den. A vy? No vidíš to. Já tak 22 čísla. Co? Ne, to je kokot. Já jsem to nestihl vypnout. Jo, a co tam je to end vždycky? To značí, že to je čůrák, ten kluk, co mi to podal. Ty, ale já jsem debil, já jsem mu to špatně ukázal. Tak víte co, zapněte ten stream a znova. Ne, to nejde. Ať na vás může být fejkově moc hodná a milá A to všichni vidí, že jsi potvora. A navíc je to online všechno. Co? Navíc je to všechno online, takže jakože to už nejde jako natočit znova. Až po 5 dnech, mě už po 3 dnech to z toho Twitche zmizí, kdyby vás to zajímalo. Fakt jo. A on taky. A já to mám na YouTube, myslím. Já si tam nahrávám, myslím, schválně, aby ses nemohla vymlouvat. Jaj, ještě, že tam mám přístup, já. No, co dneska mohu pro vás udělat? Tu oktávku vyluxovat, To sami nasadit. to nemusíš teď. No, vím, že teď nemusím, protože já mám otázku. No, Protože tu si kladu vždycky, když to tam luxuju na těch... Ahoj Marku, kolo 6-7 budu Kladno, tak zavolám, kam mi říká. on tam bude ten blbec až okolo 6-7 a to já musím se psama. Ale to já tady už nebudu, takže... Jak to? No tak půjdem dřív, já dohraju a půjdem. Stejně ty, já hraju mechy a žádný mechy nemám, nevím jak je to možný. Aha. To je jako jediný co mám, tak to je to co mi vykouzl tady ten. Ale asi nikdy to vidím někomu něco, nebo jsi se něčemu zavázal? Ne, nikdy jsem nikomu nic neslíbil. Ne? Proč? Co jsi komu slíbila? Že mě budeš hodinu masírovat, že dostaneš sušenku, pak se na mě vysereš a šísníš? To já nevím. Ne, a co? Co jsi komu slíbila? To je tajné, to nebudu říkat online. No a nechceš to splnit, že jo? Já nechci splnit, ale třeba mě tlačí čas. Jo, takhle, takže tam na to někdo čeká. Co? Na koupáku. Ne. Já mám trošku, jakoby, asi jiné, to říct slušně. To nejde v tvém případě. Já myslím, že v tvém případě jako sluší něco. Ty. Já se tak těším na můj život za rok. Jak bude vypadat váš život za rok? Popište mi to. Kde se nacházíte? V krematoriu. Trhal jsem se, přepracoval jsem se a jsem se. Ne. Tak jak vypadá váš den za rok? To taky nevím. Tak trošku zapněte tu hlavu. To nejde takhle vymyslet, já nemůžu takhle plánovat daleko dopředu přece. Vy nemáte pro sebe výzvy na další rok? Co? Vy pro sebe nemáte žádnou vizi na další rok? To mám? Máte, jo? No. Jo a ještě tohodle. A já mu taky něco pošlu a nevím co.
Oh. Otázka. Mhm. Jak muž upoutat ženu pozornost? Čím jak? Že mu spadnou drobný na chodník. Jo. No. A ta žena si všimne, že má peníze, že je bohatý. Protože to víc, než má ona. A jak žena upoutá? Nejsnadněji, nejrychleji? Tím, že mu je pozbírá a podá. A vrátí mu je všechny. Žádný si nevezme. Špatná odpověď. Mhm. Věděl jsi, že existuje 8 druhů inteligence? No teď už jo. Vyjmenované. Vizuální. Analytická. Řešení problémů ostatních. Self-reflection. No tak já mám na to naturalistickou. Kurvina, co jsem tady našla. Tyjo, to je zmrt, on mi nic nepošle. Ten blbeček tam má kartičky, co potřebuju, on mi nechce posílat, tyjo. Ani jednu mi nepošle, idiot. Chápeš to, hovado? Když nevíš dělat něco produktivního. No to já dělám, nadávám tomu debilovi, že mi nepošle ani jednu kartičku. Nemáte nic pomoci. No a pošle mi tady, tyjo, to je kreten. Prostě hraj hru s debilem, tyjo. Stačí takhle by bylo žádný, Ne. On díky mně má úplně všechny kartičky prostě. Kretén. No a posílá mi tady pičoviny, tyjo. Už na to nemám fakt nervy. Tak jo. Ježišmarja, to je idiot. Už nebudu riskovat. To zase sekne se na poslední sekundu a... Zrušil jste to členství? V čem? InVideo AI? Ne, to zruš. To za úkol ty. A já jsem tady našel strašně pěkný videa a hele, koukej, to ti musím ukázat. To se prostě z toho si sedneš na zadeček. Hele, nějaký Paul Prince Daily, 4,5 tisíce odběratelů, 21 videí. Obsah, jo. Nahraný všechny teď. 2 týdny, 2 měsíce, 5 dny, jo, 2 dny, 1 měsíc, 1 měsíc. A tak a koukej, jaký jsou to videa. Ale má to 5 tisíc. No to takové děláme s těmi ženami. Strengthens the No. bond between you two. 6. Positive reinforcement. To se mi Without nenapadlo. meaning to, No, you might a má na tom 5 tisíc odběratelů. Ty jo. No, proč mi to nevygeneruješ tady to? No to má 8 minut. Odpověď jednoduchá. No. Už nám nezbyly dělaný videa bez loga. Aha, Jestli tam chcete mít ten vodoznak, není problém. asi na to strát klidně 2 vodoznaky, hlavně, že to je blbec.
A teď otázka do pranice. Vlastně to je takovou hotyč. No, Já to si mám vzít moped. Ty on hraje jak nápomocnej, ty jo. Ty jo, nápomocnej na něco prostě. Že mi na korvete ze strachníků. Jako, jo, ty, to jsem taky měl, co? No, co s tím? Ještě to někdy chceš nakódovat tu stránku? To by bylo vlastně důležitý, ty jo, co? Kurva se neříká. No víc, mi se zablokují stream kvůli tomu. Vidíš, kolik mi tady píše lidí, ty stovky. Tady 1, 2, 3, 4, tyjo, tolik arena botů, tyjo, proč si to lidi dávají stejný jméno? Začneme tím důležitým. Tohle. Škoda, že to není mech. To musí to odivajšit. A tak nevadí. Chceš to někde vysvětlit? A prdě. Zkusíme, co z toho vyleze. A tohle to se vždycky hodí. Co? Co? Já jsem čet, že to je jak fakt někdo, komu má 40. Jo. To je kompliment nebo kompromis? No, tak a teď strašně zesílem prostě tohleto kolo. Tohleto by se mi hodilo. Bude nadšený, že mi to má všechno posílat. Ach jo. Mám to těžký. No, má se říkat vtipný potvoru, no. Něco tam furt číkají ty bláznivý psy. No vím, no musíš jezdit ven, já pak si vezmu ven. Já jsem byla. Jo. Tyjo, to je docela dobrý kombíčko, teď mi to došlo. Mě zabiju jenom kouzlama, hele, kouzlo, číslo 1. Tada. Kouzlo číslo 2. No super.
Kouzlo číslo 3. No, to se vyplatí. Sice to mám furt prohraný. A kouzlo číslo 4. Oni jedou jak bláznivý ty psy, tyjo. Ty killboardi se nedají porazit, když se to rozjede, tak už to nedá zastavit, tyjo. No, ty se směješ. Mám. Proč? A jako proč? Jako ty tím chceš říct? Už půjdem, už to jenom, aha, jsem myslel, že ještě budu jedno kolo prohrávat, já jsem to prohrál rychleji. No dobrý, no. Hele, tady to je čestná prohra, jsme druhý. Body za to máme. Gratuluju. No. Jako některé výhry se počítají taky, no.